Dámy a pánové, děti v člověku, vítám vás zpátky u pátého partu na hru Borderlands The Pre-Sequel Claptrap's Voyage. A ještě si teda nějakou tu chvilku půjdeme na hlavní příběhovou linku, jenom aby se nám odemknul přístup k těm vedlejšákům. And what? A to jedno, jdeme dál. Oh, tady je trošku špatně, ne? Takhle je to lepší. To fakt, to co tam dělají? Jo, to jsou zase tady ti otravní sráčové. O ne, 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 ne. Tady to najde do prdele. Jestli je to ten, který jsem si myslel, tak jde do prdele. Jseš? Tak to byly ty sračkový. Dobrý, všechno je zpátky v normálu. Quantum Shunt. To co je kurva za jméno? Samozřejmě. Okay, že antivirus, teda antivirus, to je do prdele. A co myslíš, že kurva teda dělám, hej? A BOOM! Okay, to už jsou všichni. Do psí prdele, co to je? Bojovol! Pojď. Okej, ale... proč je mám nejdřív přizabít? Ow, shit! Okej, jednou si musím sejmout. Já vydat to nebudu potřebovat tady tu věcičku. Na to mi stačí bohatě tady ta věcička. Pojď ti jeden, parchante. No tak. Však ty víš, že tam chceš. Tak tam kurva běžte vy zmrdi. No tak. Ok, takže všichni za mnou. A hezký ke zdi. Hezký ke zdi, ty bastarde. To je ono. Taky hodný. Ještě ty? Aj. Tak rád, že mi se každou chvíli rozjebou. A vida. Ok, ale nejdřív si tady ještě zabiju pár sračů kvůli. Aj. A to všechno za jedinou Torkfiestu. Takhle to má kurva vypadat. Fajn, ještě co máme tady. Prim, prim, prim. To je celá dost věcí. Tak to se vyplatí, ej. Ok, takže tady. Nice, to je docela dost lootu. Ok, cože mám teďko udělat? Jít do Overlook. Ne, počkat, 99002. Goose. Ok, nemám nejmenší pár ruce, znamená to 99002, ale vím, že Over3RLOOK je Overlook. Což je to městečko. Z Borderlands 2. Jíz. Okej. Shit.
takže... jakže se tam dostanu? A tady to nemá, perfektní. Tady to předtím bylo? Jo, tady to předtím bylo zavřený, už si vzpomínám. Jak kurva drát. Pojď sem ty parchante. OK, ten je kaput. Kde je dál? Tak, no tak. Ještě sejmu. Někoho jsem sejmul. Ještě někdo? Ha? Počkat, tam ten. Ta prdele, těsně. No, well, si už nic nenadělám. OK, a teďko, když jsem tady, tak teoreticky bych mohl tady takhle vyskočit, přeskočit tam. A jeba, jdu na to. Hlap. Já čekaj, já se vlastně teďko nemůžu kouknout. Ale tady můžu. Jak fajn, vedlejšák, vedlejšák. Já tady, ego trap. Je to ono, ne? Jo, ještě tady někde to je. Ale kde? OK, nemám nejmenší páru, kde to má být. Holep, já už je mám všechny? Kurva teda, tak prosím, už v minulý partu nebo odevzdal. Někdy se vážně nesnáším. Jo, ale tak tady aspoň se budu tady ten. OK, co pro mě chceš? Teda co po mně chceš takhle? Surprise. What? Tak jo. Get the fuck away from me! Oh well, tak si ještě tady... tady toho ego trapa si to odevzám. A potom už půjdu zase na hlavní příběh o linku, páč. 200 tomu sráčovi vážně nedám. Plus ještě 200 nemám, takže... tím samozřejmě myslím 200 Moonstoneů, čo? Taky kurva jiný mohl, že? The fuck, já s tím někoho sejmul? Nice. To víte no, brokovnice dělají ty nejlepší sniperky. Že to nedává smysl? Nobody gives a fuck. Nexus. Furt nechápu, proč se to jmenuje Nexus. Ne, že bych to velmi zjišťoval, nebo tak něco, ale... furt to kurva drát nechápu. Skurvený reklamy. Vážně by si na to kleptrap měl nainstalovat nějaký antivir, nebo ten firewall, jak jsem již říkal. Samozřejmě až potom, co odsaď vypadneme, páč, well, to by tak trošku začali hantit i mě. Ty rojzlu. Vlastně on tady má antivir a firewall, ale je docela sračkovej. A to navíc tak sračkovej, že mu to ještě posílá reklamy. Tak mě napadá, pomohl by mu NordVPN? Já myslím, že jo. Je na tady to NordVPN, ne? Ne, adblocker na to potřebuje, už jsem si kurva teda vzpomněl. Potřebuje adblocker.
A ten si může stáhnout klidně hnedka teďka. Pirátská loď, zmrdi! Fucking hell! To jsou, že chci všechny sejmout s tou pirátskou lodí. To nikomu nechoď? Dobrý. Fuck this shit. Let's get the fuck out of here. Yo, ego trepe. Mám tu pro tebe ty, oh shit. To je dost věcí. Fucking what? Vím, že jeho mám akorát střelit do té červené věci. Ha! A škoda, doufal jsem, že tady někde je ten smeťák. Právě že vím, tak mi zaplať. All painful, ha? Huh? Protože není tady to. No jo. Ha! Dostal jsem tu stejnou zbraň po druhý. A ke všemu ještě horší. Ale jestli jinak se na ní kouknu trošku zblízka. Yep. 205 damage. A ta moje má... Brum brum brum. Stojet, wait what? Takže tady... Oh, jo, tady ta je lepší. Right, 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 right. Ok, beru tady tu. Má sice zaměřovač, ale... s tím už se nějak poperu. Jako, well, ne, že bych měl nějakou jinou možnost. Jako jo, mohl bych furt ještě být hutý starý, ale ta nemá takový damage. Jediný, co má tady to horší, je accuracy a přesnost u Vladov Gun. Pš, prosím tě. Vítězství vždycky rozhoduje pouze počet vystřelených ran. Na přesnosti nezáleží. Stačí vystřílet víc, jak váš protivník, a automaticky jste vyhráli. To si kurva teda pamatujte, ok? Alright. Spíš je mnohem lepší se soustředit na rozptyl, než na přesnost. Tak mě vůbec nemohl minout. Já myslím, že rychlost světla, teda že rychlost laseru je stejná jako rychlost světla, do psí prdele. Zase neumím mluvit. Blablabla. Kiroky. Mohl bych tady ještě prodat ty sračky, ale já moc línej. A zase za nějakou dobu. To co teď kurát rád bylo? God fucking damn it! Motherless board. Jo, motherless, protože Claptrap nemá matku. Mhm. Good joke, mate. Good joke. Co se stane, když to načaržuju sem do toho? Ne, prostě mi to vypustne zpátky. OK.
Tak fajn, co že mám udělat tady? Tady mám přeskočit zase tamhle do Memory Bank 4. Neboli 99002 Overlook. Jo, jim to vlastně dělá hovno, páče, oni vůči oni. Jo, do něj. Oh, on spadnul do hajzlu. Oh well, shit happens. Fajn, co mám dělat tady? Žádný připojování, žádný bránění, žádný útočení. Akorát jí do prdele. Takhle to má kurva vypadat. Ah shit, samozřejmě, že to musí být atak. Útočej to na mě, gliče. Jaj bože můj. To já si jen počnu. A žerte granáty, vidívky. Žerte, žerte, mám jich dost pro všechny. Ok, teďka je zase nějaký nepříjemný glitch u mě. Woohoo! A teď se všichni v prdeli. Pokud mě teda nezastřelíte předtím, než já stihnu vystřelit na vás. Nebo jste ve vzduchu, samozřejmě. Jo! Tak fajn, mám 156 tady těch sračiček, Moonstoneu. A kamže teď? Olaf, nebyli jsme tady už předtím? Tuto věc jsme tady byli. Ale do Overlocku se nešlo, ne? Olaf, jak jsme se tam teda mohli dostat předtím? No píče, já už zapomněl. Kabely, ve kterých proudí jedničky a nuly? Why not? Ok, troška granátu. Tady troška vode všeho a troška keše do zásoby. Tady je len zase troška munice. Koroze virus. No, thank you. Stihnul jsem to. Nebo spíš, vyšlo to, takhle. Ha, trošku vedle. Já si jinak to koupím. Nebo ne, seru na to. Napadlo mě, že bych mohl se kouknout, co v těch reklamách váš vlastně je. A Overlook it is. Wow. Nějak jiný, ne? Looks like the same deal. Wade through some weird stuff until we load the right memory. Tak, fine. Bingo! First time. The crappy little hovel of Overlook. Oh, wait. This is where Blake held that Vault Hunter competition for me. That was a freaking disaster. No wonder the memory's listed as suppressed. All right, go get that override key. Override key emits a signal. I'm uploading its location to your Echo. The people of Overlook will view you as Claptrap. Překvapivě? What? Jak teda mohl skončit v pre-sequelu? Teda tady tom DLCčku, když ho dávno vykopnul. Mají tu ohňostroj něco tady oslavujou, ha? Milujeme Claptrapa. Milujeme tě, Claptrapa. How can one robot be so many things to so many people? Oh boy, these guys love me.
Jsi si jistý, že se to takhle všechno stalo, tohle trepe? Hej, tamhle je očko. Oh, that's just fantastic. The override key stuck inside. Oh, boy. Oh, what the hell is that? Hej, tady je Grindr! The key is lodged in a frozen memory. To release it, you must defrag the cluster and, where blocked, relive moments leading up to this epic duel. Okay, so we got through all the BS cluttering up the place to get the override key. Like where this is going. Okay, look, we're all friends here. Let's just leave things right where they are and go somewhere else. Ooh, let's go to a beach! Reverse. Destroy the banners. They are false. Ok, takže předtím tady nebylo tady to obrovský studium a bylo tak nějak celkově tady takhle ta část. Myslím, že až po tady ten grinder tady takhle nic nebylo. Prostě ještě tady to budova. Ne, ta tady byla je. S pomocí který jsme se dostali tam. Special, ok. Plus ještě... Shit! Tady hned ta čas. Borderlands dvojce nebyla. Yeah. Shit! To bylo Cčko. Ne Bčko. Jeden prapor. Oh fuck! Glitche! For fuck's sake! Ale hej, XP z nich jsou slušný, takže moc si nestěžu. Tak fajn. Co to má teďko? We love you, Dong. Nyeh, Dong. Ale jako song jim tady hrajou docela chytlavý. Ne. What? Co tam teďko říkal? Vím, že tam říkal něco o I don't know who Handsome Jack is though. To byl jako nějaký tady naprogramovaný Jack, který to řekl, nebo to řekl ten IRL Jack. Trval, ne tak úplně IRL, ale ten Jack, co je tadyhle v tom, v té věci. Tadyhle z té simulaci, nebo vzpomínce, nebo whatever. Watch out, bugs. What a surprise. Taky parchanté. Hezky dolů zmrdí, hezky dolů. Haj, ten si zabil sám. Okay, so now what? With the false memories removed, the system should now reinitialize itself. Memory reconfiguration detected. Rebooting. This will hurt. Today, I just came to help Dave with the tournament's halftime entertainment. And by the way, I remember that everything went super smoothly. So, let's hit that beach I mentioned before. So go see Dave. He will view you as contract and ask you to perform a task. Oh, wow! Confusing! Let us enact the memory and witness the carnage inadvertently loosed by this unit. Aww. OK, takže tady měl být nějak... Jo, takže tady měl být turnaj mezi nějakýma banditama. Jo, říkám jim banditi, protože ve dvojce to ještě byli banditi a ne skurvený skévové.
Do psí prdele, ale že jich tu je. Defenda? Era hovno. Holy shit, to je Big Chungus! Ty má na sobě rakety? Hej, Beres, já chci rakety! Na ramenech. Okej, ten je down. Ten je down. Another one bites the dust. Smrdi! Juuu, že jich tu ale je. Oh shit, no, get the fuck out of here. No tak vážně, cípni. Au. Okej, takže, oh fuck, oh fuck, oh fuck. God fucking damn it. Teďko ty životy šly dolů docela dosti rychle, ne? Teďko má na rameni bazuku. Fucking great. 23685. Fuck me. Okej, takže tady zase žádná munice. No jo, okej. No ale ten song zmizel, to... Upřímně je docela škoda, byl docela chytlavej. Not gonna lie. A teď jo. Woohoo! Padla z ní zlatá sračka. Kde? Kam zmizela? Nechci zlatou sračku! Skurvený Borderlands! Všechny dobrý věci se prokličnou a zmizej v hlubinách pekelných. Nebo spadla sem? Nope. Propadla a kompletně se zničila. Fucking great. To proč se zastavil? O, nebylo to, protože jsem udělal melee útok. Hm, zajímavý. Tak fajn, ještě jednou. Heďko. Jdu natrhnout prdel dřív, než oni stihnou velné natrhnout mě, pak jsem kleptrap. Prostě než mě dokážou zničit. Jo, roboti se dají zničit, dají se zabít. Fuck you! Fuck off! Nice, to jsou dosy rýdia. Okej, okej, okej. What the f- Excuse me, what the fuck? To co kurva drát mělo být, ha? Juuu, to bylo kurevsky těsný. Okej, ještě tady ten finální zmrt. Fighting rovná se true. Jako fuck. A ah, ten smrt má jetpack, takže by stejně jen tak nespadnou. Ještě tady. Sniper rutina, ha? Hehehe. Another one down. To bylo aktivní celou dobu, nebo? Já se radši přesunu ptát. Úklid trpa zrovna, to nemá cenu. Zeptáte se ho, kolik je 3×2, on řekne yes. Já tady nic. Okidoki. Shit. Hey, Claptrap! Here to help put out the fireworks for the halftime show? Good. They're at a Gubbin Shack in the green box. I'll update your echo with the location. I've got to conversate with Grima about catering. Probably about sandwiches or something fancy. O sandwichích, něčem fancy. Let's want to blow the lid off this place.
Jasně, nebrat červený. Jenom ty zelený. Garrett. Mhm. Jako, hej, pěkně se tam dostane takhle přes šutry. Fucking what? Takže ten programový kleptrap udělal nějaký sračky, který mě kleptrapovi zabránějí si to na to vzpomenout. Okej. Tak proč ne? What the? Co odkaď? Hej, pojď sem. Dobrý, ten už je mrtvej. Hej, docela dost sraček tady z toho je. A za chvilku se zdá, že budu mít další level. Což je kurevský. Nice. Mhm. Tak fajn, tady zase semka. Bojojojojn. The fuck? To se smrazil nebo začal mizet? Možná, že obojí, jej? Samozřejmě, že to je mnohem víc kličů. What the? I don't know what that is, but tentacles are never a good sign. The memory's denial subroutine is trying to stop us. Slam the shack back into place. That should clear the path inside and further correct this memory. Oh shit. Fine, you're up for the denial tentacle. Kurva, nevěděl jsem, že Cliff je tak moc na hentai. Je to jasno! Fuck. Oh. Cunt. Jako já musím zdrát, musím zdrát. No, pojď. Yes, armor. Fuck. Je furt po mně. Dobrý, už ne. Už je mrtvý. Pár glitchů. Co to kurva bylo? Mám páru, musím ničit. Kde? Tady. Hej, kam kurva letíš? To jednou si musí tady toho. A teďko tady toho holuba. Ok, tady je ještě jeden. Fuck. Samozřejmě, že si to zní hnedka, jak vystřelím. To rád vidím, tady to. Hezky to vyšlo. Not gonna lie. Ok, zelený, beru. What? Červený, to je špatný. Reconstruct it. Do what that idiot did. Seriously? I'm right here. Yo, I such an idiot. I am losing patience with me. Kleptrap ztrácí trpělivost už i sám se For fuck's sake. Oh, for fuck's sake. No. Jste? Yes, to je tady ten kleptrap. To rád vidím, překvapivě. Fajn, že ten má na svoje, ten na těm smrtům korozaj virus.
Tudíž jim to dá hodně přes držku. A nejsem na to, plus ještě je solo, takže. Jo, to je taky docela dobrý bonus. Ještě, teďko by se mi ho udělal. Yes, život. Pojď, pojď, pojď. Okay, okay. Tady je heroin, tady nepotřebuju. Tady jen z věcíček, ty potřebuju. Věc, věc. Věc. Plus trošku keše. Nikdy neuškodí. Ne, no. Broky, yes please. Mhm, co to máme dál? Granát. Já spíš granátový mod. Takhle. Dvakrát heroin. Zrovna když ho nepotřebuju, tak je úplně všude. Ale jakmile ho potřebuju, tak jsem rád, že přijdu na jednu dávku za hodinu. Thank you very fucking much. Hmm, tady by mě zajímalo. Že by někoho taky takovouhle svíňárdu mohl udělat. A tady mi teďka jednou páč, mám pirátskou loď. Fuck. Taky teďko jsem nevěděl, kde byli na moji obranu. Tak, pojď. Tak, paní, něco mi říkal, že teďko zase nějakou chvilku tu pirátskou loď neuvidíme. Protože fuck you. Okej, okay, když mířím, tak to všechno lítá překvapivě rovně. To je dobrý. Woohoo! Nice, troška munice. Yes, please. Nice. Raketky? Fuck yeah. Proč mám zase plno? A tady dáme ten firework. Overlook and subscribers of Paper Glimpse TV. What a great VH factor this has been so far. For the halftime show, we have Pandora's biggest band, the Totally Doomed. So, are you ready? Readiness is sponsored by Hyperion. What the f*** is this? My paper monster buggy lingerie wars! Not some sissy VH factor crap! Then I give you... the Totally Doomed! Fireworks, now! Yep. That was so cool! They let me push the button for the halftime show's fireworks! Hey everyone! We're the Totally Doomed! Can we get a medic? The arena seems to have fallen off the cliff with all the competitors in it. And the band. And the audience. Takže to byla remíza. Totally wrong! That halftime show was an awesome work of explosive genius! Once again, this event should result in the memories reconfiguring. Memory reconfiguration detected. Rebooting. This will definitely hurt. Kurva drát! Tak fajn, jak to tady vypadá teď. We're close now. One more memory to enact. There's really nothing else here to see. Embrace the truth, my friend. It is the only way you will grow. Thought Hunter. Speak with the townswoman known as Karima. Karima? Hlavně je to ta ženská, který jsem dával ty léky, pro kterou jsem zničil toho sráče? Jo, je to ona. What's up? After the fireworks, everything's a mess. But we salvaged some medical supplies and made the church the triage center. The
competitors are recovering there. Could you run this medicine over to my husband? I know you didn't mean to hurt the competitors last night. Maybe you could show them your heart's in the right place, even if your brain is not. Wow! I smashed over like a pretty bad, didn't I? Really bad? That's slubby. To you for a start. Já to nevím, komu to teďko říkal, shit, co to je teďko. Oh shit, fireball. Tak pojď, tak pojď papa, jdi rajzlu. Pojď papa, něco dobrýho, něco co zabíjí. Jo, to je dobrý. Je tak dobrý jako ve dvojce, ale i tak je dobrý. A ty sletíš! Insecurity bot? My ass! Ten radši spáchal sebevraždu. Jako nedivím se, být víc jak 5 vteřin s robotem, teda s kleptrepem, ve vás vzbudí chuť po sebevraždě. Že nemá hlavu a no dobrý, akorát, že nemůže snajprovat. Teda vel, může snajprovat, akorát, že ne přesně. Já mám level up. Žiročo, teďko. Tak, zkusíme tady to. What's in the box? Co to? Mě to neodpálí. Kurevsky dobrý vědět. Tak fajn, ty už chcípni. Něco jsem ti řekl? Dobrý. Fajn, ty insecure bote. Takhle jsem teďko zabil. No nevím, páč tady toho, ne? Zajímavý. Tak, pojď sem. Pojďím, to pojďím. Varchante, něco jsem ti řekl. Oh shit, to je BRS. Tak s ním zametu jako pravej BRS. Woohoo! To je big boom. Nice. Tu na Moonstone, troška keše. Tady mám se ještě oskyt. Proč ne? Dobrý. Jo, tady máš tu medicínu. Dobrá, tak si ji vem. Just put the supplies down on the cart inside. Before you screw up anything else. I really didn't mean it. Oh shit, to je koronavirus centrum? Jako, hej, tam ten sápek měl masku. Co pak to tu máme? Hromadu keše, yes, please! Oh shit. Ok, tady se zdají být ti účastníci. Holy shit! Ten doslova posere všechno, na co šáhne! Takže Dong to přežil. The tournament
Vault Decider. The fight for the fourth Vault Hunter berth. It's a latecomer and a stand-in. Okay. Co mám posrat tady? There it is, the override key. Damn century! I'm on the edge of my bed. The memory's denial subroutine is forced into the open. No, I'm not. What the hell? Get after it. Then, son of a bitch. Dvojitý v EG? Co to kurva je? No každopádně máme tady boss fight s Denial Subroutine. Tohle bude něco. OK, ty sráči. Tak pojď. Oči, došlo mi munice. Jo, došlo mi munice. Co mi to dá? Zasranýho panzerkra. That's great. That's just fucking great. Takhle, míři na chapadla. To vždycky pomáhá. Ne, no. Teda, pokud se nezmizí. Ne, do prdele. Toto jsem si doslova naběh. Ne, shit. Nemá to někdo životy? Ne? Tak jsem v prdeli. Holy shit, já žiju! Já už ne. Fuck. To, co jsem teď sejmul, asi nějaký chapadlo. A jediná možnost? Jdi do prdele. A salutuju ti ty sráči. Do prdele. Tak už zalez. I parchante jeden. Pojď, pojď. Loď, loď, loď. Tak nic. On tu není kyslík? Oh shit, on tu není kyslík. Yes. Pojď, pojď, pojď. Yeah, shit, moc pomalej. No nic. Tak příště. Až vyleze. Tady je. Sráče, sráče. Kurva. No nic. Tak fajn, tak ho teďko zkusím se mou tady tím. Třeba to pomůže. Fuck. Proč ten cash nemůžu sebrat? Proč nic nemůžu sebrat? Toť otázka pro dnešní epizodu. Hola, kde? Asi mám zabít tady ty malý sráče? Ač... Val, nikdo jiný tady není. Že... Pojď sem. A proto. Yes, you did. The fuck? Yes! A teďko jsem to vyhrál, sráči. Mám tu svoji... OK. Kouknu se na jaký fázi je. Jestli je furt ještě s tím armorem, tak na to seru. A ukážu vám to až v příští epizodě a jo.
Takže dámy a pánové, toto bude všechno pro dnešní epizodu. Doufám, že se vám líbila, pokud ano, tak zanechte like, rozhodně mě to potěší, uvidíme se, doufám, co nejdřív u dalšího partu, kde zajmeme už tady toho sráče a bude další progres, takže jíha, zatím se mějte a nasrat.